Jo, Čau, odem Vikings. Mikey, liše, až zároveň tentokrát z Minecraftu. Jsem tu s Vojtou. Dobrý večer. A my jsme to natáčeli po druhý, protože najednou, já jsem chtěl dát střih a najednou jsem koukal. Sakra, proč mám vypnutý natáčení? Get wrecked. Get wrecked, karma. Minul, nedrné, to neznám, tu mapu. To já taky ne, já ji teď hraju poprvý. Tadyhle. Kde je villager? Tam, je tam ne, v té lepce. Škoda, villager. Jo, jinak poslední. Tu mini, tu teď jak jsme hráli, tu mapu, to bylo hrozný. Co my jsme tam předvedli, my jsme byli za, asi za minutu vykylený. No ani to ne. Za sekundu. Za minutu takhle, nějak asi. Já, co mi to budeš ty, kencere? Dal si. Ty jsi taky kencer, tak buď ticho. No hej, ale já potřebuju na bloky, jo? Já, a nebo aspoň... Ty jsi prosím mě pomalej v tom, tak... A buď hej, ticho, už tam dávno staví. Ten tam dojde. Počkej, já chci iron. Dělej, kámo, bloky. Se nějak dostavíme. Tak co, jenže oni tam budou dřív než my. Kámo, to je týpek, on staví strašně pomalu. Já jsem nejrychlejší, chápete to? Teď se určitě to začne stavět nahoru, jak ho znám. Ale já mu v tom zabráním. Kámo, to jsem já, ty debile! Jo, mám iron! XDD. Je to? No, já si jenom jeden vezmu, ještě jeden a budu mít 12 a to mi bohatí. Tak mi našetři aspoň taky na věci. Iron je volnej! No, neříkej mi, že on mě tady chce podkopat! To je takový jaj! Co podkopal tě? Nechtěl bych. Tak já si počkám, než toho přestane. Ty mám, hej, mám ho podkopat. Ale... Jo. Kamu já ho podkopám? Oh yeah. Ne, to byl, já chci, aby z toho, do toho, já nevím, jak se jmenuje. No jasně, on mi tady odkope celou cestu, ještě ne. Jo, kamu, dík. Dík. On nemá bloky. Ne, on má bloky! Ne. Chacha. Jsi takový! Já mám u sebe 30 ironů! Já jsem málem spadnul, ty blbe. Já se ho bojím. To ty bojí se mě. Ne! Přinesi bloky! Kámo, nemám bloky. Kámo, já potřebuju bloky. On mě tady odkopal. No já to vidím. Das tak počkej, man. Já si jenom koupím bloky, jídlo a takový blbosti. Dobrý. No tak úplně na pohodu. On tě podkopal? Ne, nebo nepodkopal. Jsem na středu sám, kdyby něco. Jo, tak pak se rozdělíme. O ten, o kámo, velký, tady, je to, budeš... tady je to trošku, hej, kruto přísný. No je naby, tak jo. A ještě, aby to nebylo hej, kruto přísný. Hej, on jde k nám, ale on neví, že máme rozkopanou cestu a já jdu za ním. Jo, kámo, máme, ale zase tady týpek zastavuje postel těma, jak se to jmenuje, těma blokama z endu. Jo, nevíš, jak se jmenují, jo? End block, ne? No, nějak tak, no. Je to ne, mě se teď seká jak prasa. Ne, dobrý už. Kámo, nechtěl bych. Tady je to strašně krutý na tom středu. Se stává. Hej, mám se zeptat to. Nějakých lidí, jestli by mi nedovolili si koupit věci u nich. Protože... Hej, já už ti nesu bloky, já jsem hodnej kluk. No, ty jsi byl ten nejhodnější vždycky. No počkej, ale aby mě tady nepodkopali. No právě. Se bojím, jako já mám u sebe strašně dobrý věci. Kámo! To je ten DAS 25, je takový... Cože? DAS. Jo, my jsme yellow vlastně, už jsem se lek. DAS. Dám ti dva goldy, pokud mne... nepodkopes. Jo, kámo, můžeš se vrátit.
Fakt? Jo. Bylo by to celkem dobrý. Pacha, kde jsem červený, červený. Musíš ho odkillit, hej. Ne, já musím back, kámo. Ty nejseš back ve florbale, ty kokos. Beko. Hej, já si jdu vzít luk. Ty máš na luk. No. Hej, to je zravon ze vrací. Oh. Come on, ne, jeden gold. Do prčic. Ty nem... Jaký chceš luk? Ten trojkovej. Já bych si radši koupil explosiv, to je výhodnější. Není. No i když jo, on je takovej málo si... Oh, jde k nám, modrej. Fakt? Ne, dobrý, v pohodě, nejde. Jdu ho vykilit. Ne, nejde. No já potřebuji jeden gold. Vy nedal bys mi to, nebo ty vlastně potřebuješ jeden gold, ale kdybys měl něco pak navíc, tak mi dáš prosím 5 těch na Iron Match, protože já přece umím strašně dobře bojovat, já jsem úplně frajer přece, že jo. Kámo, nech mi jeden gold. Hej, já se tady strašně bojím. Kámo, no já taky, jak gold. Je tady ta láva. Kámo, jde k nám. Kde jsi to zjistil? No jde k nám, vidím ho, ne? A jo. Kámo. Já jdu hned za ním. Jo, máme, dobrý, on ho tam vykl... Kámo, to je hacker. Ten má... Tak kámo, jak se k nám dostali? Jak se k nám dostal? Protože nikdo tam nehlídal, dobrý. Jo, dobře ty. Hej, dáš jeden gold, já ti ho... Nedám, já nemůžu. Já to mám přesně. A tak to. Kdyby jsi mi řekl, tak bych ti... Co to bylo? Jo, ovečka, dobrý. Já jsem se lík, že nám někdo rozbořil postel, jak to úplně bouklo. Hej, chceš sword level 2? Mám. OK, tak já to hodím tady do lávy. A na střelu lávy. Nikdo není, takže... Já mám ironový meč teď, jo? Takže na středu nikdo není, takže pokud bude možno, tak si našetřím 19 goldů. Já to tam budu krejt, jo? Jo, ale já se tady strašně bojím ty lávy. Já taky, já jsem tam... No, červený, kámo. Stáhni se. My look, já se bojím, že mi se snipe jej. A co myslíš, že dělaj? Snipe jej? Jo, do prdele! A jdou do píče. O, to bych nechtěl. Hele, jestli chceš, mám pro tebe jeden gold. Já měl 17. Jde k nám. Tak na. Ovečky? Jo, no, ovečky by to chtělo, no, přesně, asi, to je ten. Třeba na ně máme. Kámo, to je týpek. Jo, mám na 2 ovečky, kámo. Pojď, hej, zatím to koup, já ho. Odlákej ho, mám 2 ovečky. Jo, dobrý, aspoň jsem mu Počkej, to... on už tam není, ty jsi ho schodil. Kletby, já jsem ho... Já, no já jo, ho ty jsi ho schodil. No, ty jsi ho schodil. Kámo, ne, já jsem ho zabil. Kámo, ty jsi ho umlátil, on měl málo hápek, podle mě. Kdybys viděl, co jsem udělal, no to se koukni. Kámo, mám pro tebe jeden gold, chceš? Na? No to se koukni. Máš ten jeden, jo, máš. Hej. Já si koupím 2 lucky bloky, já se na to pak kouknu, neboj. Já hej, jsem konečně, skočil, konečně. A jsem ho jenom odpinknout. Hej, konečně už nemusíš to... Dej mi iron, dělej na vaja. Mám jenom, já mám 0, já jsem měl na 2 lucky bloky, ale dám ti tohle. Dám ti tohle a tohle. No, to chci, moje. O, kámo, taková dobrá. Jde k nám. Máš lucky. Ovečky, vypouštím ovečky. Jasný, Matildy jedou. Oni tam my nemáme cestu. Sanitka. My nemáme cestu. Ne, taková. To je ta druhá šance. Kámo, on nás usnajpuje. Jo, trochu mu to ubralo. Počkej, kámo. Budeme... Ne, oni jsou... Ne, my nemáme ani irony na lucky bloky, takže máme nulovou šanci, že dostaneme luk. Jo, jinak, hele, máš to? Kolik máš goldů? 1. No, tak za to si něco koupíme, no, dobrý. Taky jsem přemýšlel o luku, ale kdybych měl těch goldů víc. Já jsem tady udělal krycí zeď. Kdybychom tak měli luk, ale my nemáme luk. Teď nás usnajpuje, no to je právě ten problém. Jo, jinak, kdo by chtěl, tak si se doma World of Tanks, tak si může se mnou zahrát. Máme, mám Tyrey,
Mám Churchilla teď nově, dneska jsem na něj viděl. Ale to nikoho nezajímá. Kdyby někdo chtěl jenom, protože z toho taky plánu natáčet. Fakt jo, z takový nudy. World of Tanks je nuda, jo. Já jsem to teda měl a u mě nebavilo mě to. Tak to je podle toho, jestli jsi byl lamka nebo to. Já teda lamka jsem, ale baví mě to. Když s tím Churchillem teď zářím. Teď mám třeba 2 kily na bitvu. No pojď si do mě. Hej, myslíš, že mu může dojít ten luk? No, jo, může. Fakt? Jo. OK, tak pojď si do mě. No, to je jasný. Ale jídlo mu dojde, hej. No, jídlo mu dojde, no. To se bude muset pak stáhnout. Kam koukej, já tady teď jsem takhle. Televize, no. Televize pí. Dej si ještě F1. No, když je televize kova. Kova. Reklama. Hovna, dobře, hovna. A on mě sejmul. Se bojím. Kámo, si tě sejme s tím Lucky Swordem. No právě, to se bojím. Jako já ti ho nedám, jo. Protože já mám navíc tady, já mám brnění level 3. Takže jako má chvilku bych měl vydržet. To brnění mám všechno úplně plný zatím, jo. Sice mě jednou sejmul, ale ještě... To já mě sejmul přes ty díry. Počkej, tak já tě to tam zastavím, jestli chceš, bacha. Ne, dobrý. Ne, to je v pohodě, já pája, budu hodnej. Pája, pí. Aha, no, je tak já mám... No, oni mu donesli jídlo, to je jasný. Hej, kámo, on ho ten modrej sejmul. Oh, konečně, a ten modrej nemá podle mě luk. Nemá. Má? Kámo, on nemá luk, dělej, jdem. Podělej. Hej, ovečky. Máš ovečky? Jo. Jdu koupit, nebo máš na to bronz? No já mám no, na to. No tak koup nějaký, já mám jenom 40 mám jenom. Já vezmu ovečky. Ale musíš se obětovat, on tam není. On odešel. Rychle, jdem, kámo, jdem. Naše krize zachráněna. Tohle bude dlouhý video. Kámo, proč ty blikáš? Já neblikám. Ty jsi světluška. O, těch ironů tady. Hej, ale ty on jsi tam... světluška. Kámo, pomoc. Ne, on tam je. Pojď rychlej. Tak si vem tu ovečku. Pojď se stáhnout a odkopeme. No, neodkopeme. Odkopáme červeným cestu, ty mě serou. Jo, pojď. Hej. Já mám iron krump, já to... Ničím ender česku. Jo, vezmeme si ender chestku, dělej. Než nás... Jo, pojď domů. Nejdu. Nebo nechoď, ale abys neumřel s tou ender chestkou. Ne, když ona stojí jeden gold, to budeme mít. Já chci našetřit na ten. Musíme to ale hlídat, jo, nebo do nás půjdou. Já si taky chci našetřit na luk. Já odkopu úplně všem cestu, jo? Jo, to bych chtělo možná. Já se strašně bojím té lávy. Ale úplně mega se jí bojím. No. Já vždycky, když kolem ní jdu, tak úplně řeknu. Sakra, určitě do ní teď spadnu. A nespadnu. Ale jednou se mi to stalo, kámo. Já jsem se tak naštěl. A já jsem ještě ani jednou nehrál. Všichni týmy mají odkopanou cestu, samozřejmě, kromě nás. Jo, to, že jsi já jsem nedrhráli teda jednou, ale vůbec si ji nepamatuju. Jako já vím, že je nová, ale jako já jsem asi blbej. Kamo, mají luky. Mají luky, slyším to, no. Zpátky, já, ale, kolik stojí? Pojď back. Nemáš jeden gold navíc, hej? Nemám, já to mám zase všechno. Ne, pomoc. Já to mám všechno přesně zase vypočítaný. Kamo, teď se modlím, já mám ten legendary. Oh, dal jsem to. Měli bychom si ty. Jakoby aspoň k těm ironům. Kámo, jeden gold! Je u nás! Kup si luk, máš luk? No, jeden gold? Máš? Dělej! Mám! I když to mám přesně vypadá. Dělej! Sejmi ho! Já mám ten legendary sword, já ho dodělám. Jo! Get wrecked! Já ho dodělám. Jo! Oh, já ho zabil! Ty jsi se snipil!
Já bych si ho sice dal, No ale... já Jo, já ti dám chest plate, stoj, stoj, já ti dám chest plate. Já tam byl bez chestplateů. No, ty jsi tam byl bez chestplateu, ano. Já jsem si říkal, že jsi nějaký blázen, ale tak... Jo, počkej, mě to vyjde na look level 1 vlastně, já jsem měl 5, ale teď mám 4, jo, tak sorry, že jsem ti ho nedal, ale tak stejně bych ti ho dal, i kdybych to měl úplně přesně, protože jako by to byla jediná záchrana, jinak by dodal. Podle mě, kdybych ti nedal ten jeden gol, tak by jsme neměli to, tak by jsme už neměli asi Jak postel. zdrhal. To víš, srabové. Trefa. Já se umím trefovat, hele. Proč tu ender chestku dal sem? Já jsem ji chtěl do týmu. Tady Vojťánek to zná. Krej mě. Se s tím Legendary Swordem. To je nejhorší, že když máš Legendary Sword, tak se strašně bojíš, když přecházíš ty cesty. To je úplně strašný. Hele, máme v týmu tu... 3, ender 2, 1. Ne, já zrovna trefil ten blok. Když teď dostanu Legendary Sword, tak ti ho dám. Ne, tak já nedostal. Já ani nějak ty Legendary Sword nějak... Nebo Lucky to bloky nějak extra. Potřeboval bych 2 goldy, prosím. 2 jestli bys mi přines. Počkej, koupíme... dej mi 3 a koupíme na střed ender chestku. Já mám jenom 2, ale... No tak mi dej 2, no, já si nějak vystačím. Na, hej, čekám na středu. Tady skáču. Ty jsi s tím armorem? Ne. Ty jsi bez armoru? Jo. Já jsem bez armoru. No tak pojď, dej mi 3 mi dej. Já vím, já že má. Ježiš, tak já si najdu. Já čekám na... Na, hej! Jo, dej mi to. To spadlo. A já jdu koupit ender chestku na střed, jo? A budeš mi do toho dávat... Kam on já má ti do taky toho... to, on má... NE! Jsi snaj... Kolik jsi měl goldů? 0. 0. Ale měl jsem ten look. Kámo, jaký máš luk? To level 3. Máš luk? Nemám luk. Tak jdi do prdele. No, oni se stavějí samozřejmě. Fakt. Ne, dobrý, hej. Já tě mám čest plejit level 2. Ne, škoda. Hej. Kde seš? Zasni si to jedno světlo. Jo, na. Honzo. Jo. Koukáš na tu televizi nebo ne? Ne, nekoukám. O, těch oveček! Jde k nám! Kámo, sorry, já jsem měl luk, ale já jsem ti to nechtěl říct. Jo, schodil jsem ho! Super. Já jsem, sorry, že jsem odkopal tu cestu, teď jsem... Šíp měl. Můžu dát na střetu ender chestku? Jo, možná by to chtěla, hele. Já potřebuju abys... ten armor. Jo, kámo, když si bereš gold, tak jdej do té ender chestky a já ho pak vyzvednu a dám ho do normální chestky. Hej, neber mi ty irony. Jo, máš, je na středě ender chestka, takže si přes ní budeme dávat to... Přes ní si budeme dávat věci a goldy, jo? Jo, OK. Takže já tady budu v týmu a budu to tady crate a ty tam budeš zatím to... Kámo, já mám tolik ironů. A koupím ještě iron bloky. No, 9 bude stačit. Tak, kámo, jestli dostanu legendary sword, je tvůj. No, tak jsem nedostal, ale mám 2 sword level 2, takže ti je dávám do ender chestky. Jo, já potřebuju. Hej, stojí 7, ne? To hlavní. To co hlavní? Nejlepší. Jo, to nejlepší brnko stojí 7, no. Já bych ti ho... Ne, já na něj nemám. Já koupím Já koupím ender chestku a dám ji ještě k ironům, jo? Aby si tam mohl brát taky věci, když budeš na ironech. No, je tam. Kámo, máme všude ender chestky teď, takže v pohodě. Jde náš marketing. No. A teď si jdu pro luk a když pro meč. Si tam vezmi nějaký věci v tom. Hej, máš tam, mám tam meč jeden. Máš tam meč, level 2.
Jo, to si vezmu a tohle si taky sebou vezmu. Jo, ty jsi vzal i ten šíp? No ne. Co to bylo? Já nevím, co to bylo, už si to nepamatuju. Já jdu zabezpečit ještě pořádně postel. Protože já mám iron bloky teď. Kámo, mám potřebu pomoc. Hele kámo, já ti teď pomoc nemůžu. Dobrý? Jo, dobrý. Potřebuji jeden gold a budu mít na level 1. Hej, mě pěkně zasáhli do krku. Ukáž? To je do ramena. Jo. Hele, gold nemám jeden, ale podívej se do Ender Chesty, jestli tam ten týpek nedal. Ale pochybuju. Nedal. Ta Ender Chesta je takový rychlej express. To je ono. Já potřebuji ještě 4. Jo, dávám ti do Ender Chesty ty goldy. Já si jdu. Jo, aha, ty jsi na středě, no tak nedám, no. Dávej, já potřebuju to, hej. No ale aby to ten týpek nesebral, že jo? To ono, to je pravda. Já bych se, jo, nejlepší je, když jsme tady přece jenom my dva, pamatuješ si to? Jo, to jsme vyhráli. To bylo úplně nejlepší, to jsme vyhráli, protože jsme byli jenom my dva, že jo? A všechno jsme si dělali v Ender Chestce, že jo? Takže nám to nebral. Tak dobrá dvojka, jakoby na ty minihry. Jenom když jsme dva, hele, no když nám s náma je nějaký cizí týpek, tak no, už jako ne. Třeba s elektrikářem to jde ještě. No tak to není cizí. No, jako, s tím si voláme, že jo? S tím si voláme úplně na pohodu, ale on je strašně dobrý na Egg Warsy, to musím přiznat. Ježiš, mě volá elektrikář a Jakub, já jim to típnu. Oh, je tady, kámo! Zpátky, zpátky, zpátky! Jestli mě si snajpí s tím Legendary Swordem, tak, chtěl bys... tak už nikdy nebudu hrát Bed Wars. Ne, Vojto! Lol, Venda, Internet. Co je to? Internet. Lol. Tvoje. Ale napiš to do Alu. No když jo. Matika. Lol, tvoje gramatika. No, víc to na... Kámo, v Česce je železnej meč. Fakt? A 4 goldy. Já tam taky něco přispěju. Ty jsi to vzal? Jo. Tak tam ale něco nech. Jo, já tam... Jo, ty jsi tam nechal dva. Hele, já to v té Česce trochu srovnám, jo? Jo. Máme tam 7 goldů teď v té čestce. Kámo, teď jestli mě zabilo, tak jděte do prdele. Přijme. Hej, dej si se mnou postavit hrát. Kde? Hrát ne. Jsou tady vlastně. A víš o tom, že tady je i sklo, takže si tam můžeme udělat okna neprůstřelný. No můžem, trošku si s tím tady vyhrajem, hej. Dobrý nápad. Jestli chceš, mám sword level 1, ale ty máš asi lepší. Já mám tu ten iron, hej. No, já mám, no tak lepší než legendary není. Já zbořím tuhle tu věž, co tady postavil ten týpek. Jo. Dělám to, co jde nejvíc. Pozor. Tam... Jo, v pohodě. Sedal bych to do... Já dojdu pro nějaký to sklo, jo. No, okej. Jo, do takovýhle výšky to je... Celkem přijatelný. Toto sklo je docela drahý. Kolik stojí? 10, aspoň jedno stojí 4, takže 10, 40. No, já mám teď 10 a stálo mě to 40 bronzu, což je docela slušný. Tak uděláme tady někde teda v okna? No, tak to udělej ty, hele. Počkej, já bych... no a udělal bych tohle. Jo, uděláme tady takovou podlahu. Protože když pak spadneš... No a tady už uděláme podlahu takhle. No, udělej to, nebo... Tam ještě nejsou schody, to takhle odkopeme. Doufám, že tomu týpkovi nevadíme, že nehrajeme, ale stavíme. Tomu nemůže vadit, my jsme smírovilovní. Jo, přesně. My nezabijíme. Ne, vůbec. Hlavně, že jsme tamhle vyzabíjeli nějaký ty červený, ale v pohodě. Hej, ne, kecám, ale nějaký, že jsme vyzabíjeli. Máme ne... Kámo, a jo. Ty jsi z toho nevšimnul. Vidíš tu cestu vedle? Snipím. Kámo, my jsme takový blbci, že stavíme. Protože já to viděl. Já úplně, hej. Takhle z tohohle pohledu.
takhle jsem tady stavěl a najednou vidím, sakra, co tam dělá ta cesta, co tam dělá ten červený. Opět jsem se sebral a šel jsem tam. Stavěj cestu ze strany. Hej, nebylo by toho na využití. Jo, jdem se k ním postavit, kámo. Ale jako musíme... Jaký to jsou? Červený to jsou, No, tak to jsou právě... Jenže oni, cesty. Když půjdou zrovna po té cestě, tak nás můžou... Počkej, stav radši ty, já mám ten Legendary Sword. Okej. Okay. A mám to i rychlejší, takže... No, ty to umíš rychlejc, no. Já ne. No, už stav rovně, teď. No, tak... Hej! No, tak pojď, kámo, jdem do nich. Máš luk? Hej, kámo, ty, jo, mám. A jaký máš krumpáč? Já mám nejlepší. Já mám ten nejhorší, to je jenom na základ. No, tak já budu kopat a ty budeš zabíjet, jo? No, asi jo, hej. I když já mám zase ten Legendary Sword. Já bych to spíš prohodil, dej mi ten iron. Nedám ti iron. Jako pickaxe. Kámo, jdou sem! Jo, dělej, bysme... jdem. No. Kámo, já bych se schoval na toho ducha. Ne, on má luk! Musíš rychle tam k ním. Jo, jsem u nich, tady je to bezpečí. Jdu kopat. Já ho jenom jasný, zabiju, jasný. Jo? Ne, kámo, já mám strašně málo teď, jak jsem dělej, si dal. Dělej. Bojuj. Na pohodu, hej. Ježíš, oni tam měli jenom sandstone na té posteli. Ale to ono. Pozor. O, on si myslí, že se schová, jo? Zabili jsme ho. Jo. Kde je zpátky, ten jeden? Zpátky. Kam zmizel ten jeden? Zpátky, zdrhnul mi. On ti utek. Ty nemáš luk? No měl, já jsem se netrpěl. Jenže on má taky luk, víš to? Ne, já jsem ho zabil, prosím tě. Oni ho zabili teď. No, hlavně, že ještě žije, co? No zabili ho, ty modrý, a já jsem ho pak nestihnul doklep... Já jsem ho jednou zabil a pak jsem ho nedoklepnul. No, a ale teď tam ještě je jeden. Když se podíváš na red. No ale to není jako v Sky Giants. Když zabiješ, tak zabiješ celý tým. No já vím, ale teď ještě jeden zbyl. Ty jsi říkal, že jsi ho zabil. Já jsem zabil, ale před tím, jak jsi ty vlastně zabil to ještě. A pak už no já jsem zabil toho druhýho. No. Ten se jmenoval... Takže jeden strhnul. No jo, ty jsi ho taky zabil. A jeden zbyl, oni byli tři. No, já jsem ho zabil. Ale vidíš, já jsem ho zabil před tím, než ty si rozbil tu... Hej, já bych šel na tu blue. Jasně, já to chápu. Já bych šel na ty blue. Rovně, normálně, nestaral bych se s tím. Jdeš? Hej. No, bojím se, já půjdu přes ty červený. Ne, nechoď. Hej, já jsem to proběhnul v pohodě. Hej, takže... já se ale na středě strašně bojím té lávy. Jo, hej, jeden já je mrtvej. Já z toho mám husí. Že? Jeden je mrtvej. Oni fakt jako utek, to je takový... Bacha, ať nespadneš do té lávy, jak vidíme, jak to... Jo, počkej, no tak to je v pohodě, tenhle ten. Já jsem ho málem... Tamhle to jsou modrý, jak... Jo, to jsou modrý, už to vidím podle těch koberců na té zemi. Já vím, kde bude ten, já vím, kde... Kamo, pozor, kde bude hej. Ten červenej. No já ho vidím. Pozor. Já jdu na střed, tam bude víc bezpečno. Kamo, pomoz mi, kdyby něco. Musíš přes ten roh tamhle. Musíš většinou vidět ty... On tě schodí. No, já se toho bojím. Jo, dobrý. Fakt mě schodí? Neschodí. No, pokud... Mí jsou jenom dva, no tak to je trapný. Kámo, tady to stačí, hej. Stačí zabít toho druhýho. Pošťák, počkej, ten má brnění, to bude trošku těžší. No. On se odpojil? Ne. Ne, diet. Jo, jenže on nemá luk, tak to je v pohodě. A oni tady mají odkopanou cestu, si myslím, že... Kámo, tohle asi nedám. Jdu ti pomoct, hej. Ne, kámo, já mám půl srdí. Jo, já jsem ho zabil, hej. A rychle jim rozbij postel. No, jdou k nám. Kámo, rychle běž. Kámo, já tam mám ten nejhorší meč do prd. Ukašli se na ně. No. Nejdou asi, na ne? Pojď k nám. Hej, jo, jdou k nám. Nejdou, když jsem je teď zabil. No! Ne! Ne, sakra, ty vole, to je kokot. Co? To je kokot. Promiň!
Tam nebudu dávat. To je koko, jsme mrdany. Hej, hacker, hacker! Proti mě bojuje. Hej, hacker! Hacker, hacker! Podělej, prosím. Vyregeneruj se, dělej! Ne! Do prdele. Ne! Ty už musíš? Tak nic, no. Úžasně. No a je po mně stejně. Ach jo, to jsme to měli tak dobře rozehraný. No přesně. No tak. Ale pro toto video to bude všechno já. Děkuji, že se díváte na toto video. Rozhrajte like, sdílejte a hrvě. Tak zatím čau!